Už více než měsíc sledujeme válku na Ukrajině. Něco, co si asi nikdo z nás nepřipouštěl, že se může v 21. století stát. Jenže se to děje. A odráží se to na psychice nás všech. Jak dlouho může válka trvat a jaký psychický dopad to má na samotné vojáky v boji? Na to se teď zeptáme vojenského psychologa Daniela Štrobla. Dobré ráno. Dobré ráno. Pane Štroble, v několika rozhovorech jste uvedl, že vás na této válce překvapuje mnoho aspektů. Můžete nám prosím říci, jaké? Tak mě teda ze všeho nejvíc překvapuje, řeknu to úplně otevřeně, ten neuvěřitelný šlendrián, s kterým do toho ta ruská strana šla, protože byl jsem v armádě, ale pouze jenom jako psycholog, ne žádný jako bojovník, ale přesto 15 let a celou dobu jsem žil v domnění, že ruská armáda je armáda srovnatelná s armádou NATO. A po všech stránkách, teď nemyslím jenom techniku, ale především způsob velení, způsob rozkazu, způsob prostě fungování té armády jakožto nějaké organizace. A ukázalo se, že to bylo úplně všecko jinak. Takže to je asi největší překvapení, které jako já kolem toho mám. Ruská armáda útočí i na civilní cíle. Jaký psychologický dopad to může mít na ruské vojáky, když vidí, že se proti nim staví civilisté? No, ono právě ti, co útočí na ty civilní cíle, mnohdy ty civilisty nepotkají, protože si uvědomíme, že na civilní cíle zpravidla dopadají bomby nebo rakety. A ty bomby nebo rakety odpalují lidé z velké dálky. A to je něco, co zase psychologie zná, neboli ten voják, který mačká ten knoflík, vlastně ty civilisty takzvaně dehumanizuje. On nevnímá ty civilisty tak, jako je vnímáme my, i třeba přes tu obrazovku, jako lidi z masa a kostí, se svými osudy, se svými životy. Ne, on to vnímá pouze jako cíl a tím pádem pro něj to rozhodnutí, aby zmačknul to tlačítko, je mnohem snazší, než pro vojáka, který na ulici například stojí proti civilistům a měl by po nich začít střílet. To je úplně jiná situace. A mění se ta psychika, tedy vojáka, přímo v boji na místě, protože my jsme slyšeli o tom, že Vladimír Putin i jim vydával a říkal vlastně informace úplně jiné, než co se děje pak ve skutečnosti přímo na místě. Tak co oni musí prožívat přímo v boji, když vidí, že to není vlastně ta záchranná mise? No, to je potom veliký vnitřní konflikt. Vždycky, když máte autoritu, a to nemusí být jenom jaksi Vladimír Putin, to si můžete stáhnout každý z nás na svoji vlastní psychiku. Představte si situaci, kdy vám například lže rodič. Rodič vám říká nějakou informaci, vy tomu rodiči věříte a pak zjistíte, že ten rodič lhal. Ale to je těžká věc, protože toho rodiče většinou máte rádi. Není možné lusknutím prstu vlastně tu důvěru zbořit a říct si, můj tatí jinak nebo maminka je prostě zlý a hloupý člověk. Takhle lidi nefungují. A to též se vlastně odehrává v hlavách těch ruských vojáků, pokud tedy jsou v tomto smyslu konfrontováni s realitou. A tento vnitřní konflikt mnohdy vede k velké potřebě vybít si zlost. A odtud je potom jenom vlastně krůček k něčemu, co zní paradoxně, ale je to tak, vlastně třeba k masakrům a k tomu, že se začnou chovat skutečně úplně odbržděně v rozporu se všemi mezinárodními pravidly, prostě proto, že jsou zcela bezmocní, zmatení a mají dojem, že je všichni obelhali. Dá se právě říci, v jaké jsou třeba psychické kondici ti ruští vojáci, protože z několika videí jsme viděli ty ruské zajatce, kteří byli značně psychicky rozložení. Dá se jenom odhadovat, protože těm zprávám ohledně těch zajatců jsou sice důležité, ale byl bych velmi opatrný z nich něco dedukovat. Ale to, co lze očekávat z logiky věci, ti vojáci budou nesmírně unavení. Nezapomeňme, že mnoho z nich bylo na tom takzvaném cvičení někdy od ledna, ne-li od prosince. Teď už jsou někdy v kolem měsíce bojují, čili budou určitě nesmírně unavení, nesmírně vyčerpaní. A pochopitelně budou i demoralizovaní tím, co jsme říkali. Neboli, když už tedy jim dali ten rozkaz, tak vlastně oni zjišťují, že ta situace je naprosto jako jiná, takže budou demoralizovaní a to se třeba projevuje tím, že dezertují a tak dále a nechtějí bojovat.
Co podle vás teď prožívá prezident Vladimír Putin? Doléhá na něj třeba i to, že už není ve světě tak uznávaný, objevují se spekulace o psychických problémech? To bych hrozně rád věděl, co prožívá Vladimír Putin, a doufám, že se o tom jednou dočtu v nějaké knížce. Opravdu nevím, nevím, nevidím do hlavy Vladimíru Putinovi, protože důležitá věc je, kterou neví nikdo. My vůbec nemáme ponětí o tom, jaké informace ten člověk dostává. My se můžeme bavit o tom, jak se kdo cítí, pouze na základě toho, když víme, jaké informace a jaké prožitky, jaké vjemy ten dotyčný má. Ale u Vladimíra Putina to opravdu netušíme a já už jsem o tom tady hovořil několikrát, nebo nejenom tady. Zkrátka těm diktátorům, kteří jsou takhle dlouho u moci a jsou to diktátoři nebezpeční jako Vladimír Putin, já bych se vůbec nedivil, kdyby on zdaleka neměl tolik informací, jako mají například diváci CNN Prima News, a tím pádem ten jeho duševní stav může být úplně absurdně jaksi povznesený a optimistický, prostě protože má špatné informace. Ale znovu říkám, já to prostě nevím a neví to, myslím, v tuto chvíli vůbec nikdo. Velkým překvapením i pro experty je odolnost ukrajinské armády. Tak do jaké míry v tom hraje to jejich vlastenectví a možná také burcování jejich prezidentem Volodymyrem Zelenským? To, co jste říkali, plus ještě jedna věc. Jim už se měsíc daří nejenom ty okupanty zadržovat, ale v některých okamžicích vlastně nad nimi i vítězit, a to každému vojákovi vlastně zvedne obrovským způsobem morálku, neboli prostě těm Ukrajincům se daří. Myslím si, teď ním nechci šáhnout do svědomí, že mnozí překvapili sami sebe, a myslím si, že ta morálka tam bude vysoká, aspoň to, co mám možnost sledovat na různých jako médiích. A plus to, že ale i oni budou logicky unavení a musí se pochopitelně nějakým způsobem střídat, ale ta morálka těch Ukrajinců je diametrálně odlišná prostě už z toho prostého důvodu, že oni jsou národ, který brání. Vždycky národ, který brání, má vyšší morálku než národ, který útočí. To je v každé válce. Pojďme k nám do České republiky. Velká část obyvatel propadla strachu, obavám z následků ruské invaze na Ukrajinu. Tak jak se s celou tou situací nejlépe vyrovnat? Asi velmi podobně, jako jsme se vyrovnávali před rokem a dvěma s covidem. To znamená vzít to jako částečně součást něčeho, co se kolem nás děje, ale zároveň za ten měsíc už můžeme pracovat s nějakou určitou vlastní zkušeností. Chci říct, před měsícem, když ta válka začala, tak nikdo z nás neměl zkušenost, co to je, když se kousek od nás děje takovéhle s prominutím zvěrstvo. A dneska už víme. Víme, že stouply výrazně ceny pohonných hmot, víme, že jaksi je inflace, to víme, ale nikdo neumírá. Na rozdíl od covidu, nikdo z Čechů neumírá. A ta situace asi nebude výrazně jiná za měsíc, za dva. Vůbec nejsem ekonom ani vojenský odborník, takže bych rád bych řekl, že to nejhorší máme za sebou, ale to já prostě nevím. Ale nijak výrazně víc se to nezmění. A to je něco, s čím, to je způsob, jak se strachem pracovat. Tedy dát mu hranice. Jasně si pomenovat, čeho se to vlastně bojím. Odpověď. Bojím se války na Ukrajině, OK, to je začátek, ale pak se musím ptát, dobře, a čeho přesně se bojíš? A srovnat to s tím, co se stalo za měsíc, a říct si, tak vidíš, a spousta z toho se vlastně nestalo a nejspíš ani nestane. Čili ohraničit si ten strach, pomenovat si ten strach. Strach je v pořádku, ale měl bych vědět, čeho přesně se vlastně bojím. Jenom v krátkosti na závěr, v Česku už máme více než 230 tisíc uprchlíků z Ukrajiny. Jak s nimi pracovat, komunikovat? V krátkosti poprosím. Milé, příjemně, a dát jim prostě najevo, že tu skutečně jsou vítáni a že je tu budeme vítat po tu dobu, pokud to oni budou potřebovat, a že stojíme po jejich boku. Prostě lidé v krizi potřebují přátelé. To potřebuje každý. Každý, kdo se dostane do těžké životní situace, potřebuje přátelé. A to nejmenší, co my můžeme udělat, je se na ně v tom obchodě usmát, občas je třeba pohladit po rameni a dát jim najevo, že prostě stojíme za nimi. Víc asi v tuto chvíli není potřeba, a už to, co jsem jmenoval, bohatě stačí.
Naším hostem byl vojenský psycholog Daniel Štrobl. Děkujeme za váš čas. Děkuji za pozvání, hezké dopoledne. Naschledanou.